Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování. Gunnar Jasemin Valčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová. Král sídliště. Noci v Tor 18 nebrali konce. Pilo se a slavilo až do raního rozbřesku. Diskotéka ležela trochu stranou města na ladem ležícím průmyslovém pozemku. Z malých hal vznikly kluby a bary, chytrý investor si najal areál za směšně nízkou cenu a pak zničené haly obratem pronajal za hodně peněz. Rashid tu cenu znal, konec konců tu byl z obchodních důvodů. Provozovatelem Tor 18 byl Němec, jmenoval se Walter a táhl mu k 50. Dříve veličina v prostředí bordelu musel z důvodu multikulturní invaze ustupovat do horizontálního obchodu jiným konkurentům, kteří měli více vlivu a moci. Nakonec se Walter odhodlal úplně skončit a hledat štěstí na berlínské party scéně. Měl velký úspěch a brzy se to rozkřiklo. 3 týdny po otevření diskotéky Tor 18 stál Abid a jeho bodyguardi v kanceláři Waltera, blahopřáli mu ke šťastnému obchodu a dali mu najevo, že dříve nebo později se objeví někdo, kdo si bude nárokovat kus z jeho koláče, když nepřijmou jejich služby. Walter neměl jinou možnost, než každý měsíc platit Abidovým mužům výpalné. Nebylo to málo, ale Abid neměl zájem na tom, aby ze svých chráněnců vysál poslední kapku krve. Walterovi zbylo pořád ještě dost na to, aby mohl podnik udržovat a dopřát si ten či onen luxus, třeba luxusní apartmán na střeše domu vysoko nad třídou Kuda, Mercedes SL a 18-letou přítelkyni. Waltera by nikdy nenapadlo zapojit policii, na to znal místní scénu příliš dobře. Věděl, že není úniku a on sám by to taky jinak neudělal, kdyby k tomu měl potřebnou moc. To byla pravidla ulice, kdo chtěl přežít, musel se jich držet. Rashid chodil do Tor 18 vždycky se spoustou kamarádů. Každý ho chtěl mít na své straně, je s ním v jednom z těch drahých vozů, co mu dával Abid k dispozici. Jednou to byl dokonce vůz třídy S, Rashid musel dlouho škemrat, aby mu ho Abid na jednu noc půjčil. Rashid si dával sraz s ostatními vždycky u slunce. Předtím se šlo ještě do solárka, pak rychle domů dát se do pořádku, něco malého sníst a pak hurá ke slunci. Tam se tlachalo, prodali se ukradené hodinky nebo mobil a kolem půlnoci se vyráželo do klubů. Ve 4 si sedli do auta a projížděli barevně osvětlenými ulicemi města. Hudba duněla ze zesilovačů a Rashid neuhnul z cesty ani o kousek ostatním roadies. Jejichž motorky na semaforech šuměly a zaplavovaly ulice na několik hodin pocitem nejistoty. Jásir a Sami, kteří byli skoro vždycky přítomní, přitáhli jednoho večera nového kamaráda. Jmenoval se Ismail a přišel z jiné části Neuköllnu. Rashid pozoroval nově příchozího ve zpětném zrcátku a viděl, jak si Ismail neustále přikládá k puse malou lahvičku, zakloní hlavu, spolkne pár kapek a pak pečlivě lahvičku schová do kapsy bundy. Hele, co to máš, co to tu děláš? Chtěl naštvaný Rashid vědět. Nemohl vystát tajemství a už vůbec ne od cizích vetřelců. Tak mu aspoň připadal každý, koho ještě neznal. Ismail viděl, že ho dostal. Rozpačitě se usmál, vytáhl vlaštičko z kapsy a podal ji dopředu Rashidovi. Tady, chceš trochu, není to špatný, je to fakt dobrý. Ptal jsem se tě, co to je, ty idiote? Nebo chceš rovnou pár přes držku? To jsou drogy nebo co, ty zasranej feťáku? Řval na něj Rashid. Hele, milej Rashide, sklidni se, vole. Kámoš je v pořádku, je to jen prostředek proti bolesti. To nejsou žádný drogy nebo tak něco. Ta věc je dobrá. Už jsem ji taky zkusil, na, vem si. Sami vzal Ismailovi tylidin z ruky a podal ho Rashidovi. Ten po něm chňapl, zajel doprava a zkoumal tekutinu při zapnutém motoru. A to fakt nejsou drogy, Sami? Hele, jestli to je podfuk, tak vás přeříznu boba, vole. Sami se naštval, chtěl vytrhnout Rashidovi lahvičku z ruky, ale ten se začal smát, otevřel víčko
a nechal si pár kapek stéct do pusy. Tak, a co teď? Co se má jako stát? Proč si mám brát prostředek proti bolesti, když žádné nemám? Jste úplně padli na hlavu? Taková blbost. Rašíd hodil lahvičku ležérním pohybem zpátky, sami mu věnoval pohled plný opovržení a se skřípajícími koly se rozjel. Když přijeli Tor 18, mačkali se už před vchodem davy lidí. Diskotéka byla známou adresou. I když berlínská klubová scéna praskala ve švech a konkurence byla veliká, přesto byly Valtrovy haly vždycky vyprodány. Někdy museli dveře na pár minut zavřít, tak bylo vevnitř přeplněno, a počkat, až někdo odejde, aby mohli dovnitř další. Kasa se plnila a basy duněly, tak hlasitě, až Rašídovi vibrovalo celé tělo, když se opřel o jedny z kovových dveří, které doširoka otevřeny vedly do útrob diskotéky. Mezitím začaly kapky působit. Rašíd se cítil dobře, lépe než kdykoliv předtím. Jeho tělem probíhal pocit jakési živosti a radosti a své okolí vnímal s daleko větší pozorností než jindy. Působil rozjařeným dojmem a pohodou. Hele, Rašíde, můžete dovnitř, ale žádný problém jako posledně, zašeptal mu jeden z vyhazovačů. Rašíd potřeboval několik vteřin, aby si uvědomil, co ten chlapík řekl. Pak z něho vyrazilo. Jestli okamžitě nezavřeš hubu, tak seš bez práce, jasný? Ty tady nemáš co kecat, tebe já vůbec neznám. Tak drž pěkně hubu, nebo se o tebe ávit postará, rozuměl jsi? Vyhazovač začal pěsti, ale v tom okamžiku přišel Walter. Z okna své kanceláře v prvním patře viděl Rašída a jeho hochy přicházet. A preventivně se běhl dolů ke dveřím, aby předešel možným problémům. Pust je dovnitř, to je v pořádku. Rašíd je vždycky vítaným hostem. S předstíraným úsměvem položil Rašídovi ruku kolem ramen a vedl ho dovnitř diskotéky. Sami, Jásir a Izmail za nimi v závěsu. Vyhazovač se kousal dortu a neřekl ani popel. Jen v jeho očích byla vidět nenávist, kterou vždycky cítil, když ho urazili arabští bastardi. Těmi byli Rašíd a jeho kumpáni, malí bastardi, zmrdi, nejraději by je viděl mrtvý. Walter to cítil stejně, on také nenáviděl arabskou kliku, která se s pravidelností objevovala a nespokojila se pouze s tím, že si odnesli jeho peníze, ale ještě v jeho klubu dělali bordel. Oné noci se seběhlo divadélko, které pro něho bylo určitým malým zadosti učiněním. Rašíd si koupil pár nových kožených bot, drahých bot. Dostal tento měsíc od Abída obzvlášť velkou zálohu. Kšeft zkvétal a Rašíd byl pilný a spolehlivý pracovník. Sehnal nové kluby na vymáhání výpalného, staral se o bordel skoro úplně sám a pro sportovní studio, co nově otevřel Abíd a jeho kolega, vymyslel něco speciálního. Rašíd obstaral anabolika a zásoboval jimi těžké hochy, kteří neměli tu výdrž, aby denně cvičili s činkami a nářadím a chtěli okamžitý úspěch. Každý chtěl být velký a silný a kdo takový nebyl, ten byl aspoň nabouchaný a hnědý. Ke studiu patřilo také vedle nářadí a pomocné síly s velkými ňadry na baru i solárko. Kdo patřil k podsvětí, měl velký okruh známých. Malí i velcí gangstři byli rádi mezi sebou, udržovali staré známosti a navazovali nové obchodní kontakty a u Rašída mohli otevřeně mluvit. Rašíd pro ně vytvořil vlastní malý svět. Věděl, že roste do muže velkého formátu. Fronta před klubem byla dlouhá, ale ne nikdy dost dlouhá pro Rašída. Pro něho byla pódiem. Nikde se nesetkal s takovou pozorností, jako na těchto 20 metrech, které vedly ke vstupu do klubu. S tylidinem v krvi mělo všechno ještě větší nádech vzrušení než jindy. Cítil se jako král. S vypnutou hrudí a vtaženým břichem, bundu ležérně rozepnutou, kráčel kolem hostů čekajících v řadě, neustále pátral, jestli ho všichni sledují.
pokřikoval hlasitě na náhodné známé, jen aby si ho každý všiml. Uvnitř klubu byl už zase jen jeden z mnoha. Rašíd přicházel po taneční ploše sem a tam, měřil si dívky a zastavil se na delší dobu jen v okamžiku, když se mu některá líbila natolik, že se rozhodl s ní strávit noc. Pak zase stál venku před dveřmi, jako by to byl jeho klub. Dva turečtí vyhazovači, Osman a Niazi, ho klidně trpěli. Patřili k Ábidovým lidem a tak říkajíc do rodiny. Ábid je tu postavil, vedle lidi Valtra, aby měl aktuální přehled, jak se obchodní situace vyvíjí. Když měl Walter pokles příjmu, snížil Ábid tarif výpalného, když kšefty běžely lépe, než se očekávalo, bylo to pro Valtra dražší. Rašíd se právě bavil s oběma vyhazovači, když zachytil koutkem oka přicházet mládence ze čtvrti Schönberg. Aby se nenápadně uklidil, na to bylo už pozdě, tak zůstal stát a čekal, co se bude dít. Hlava bandy se jmenoval Tajfun a svému jménu dělal opravdovou čest. Rašíd mu dal vědět, že se nemá on a jeho lidé tady jeho revíru ukazovat. To znamenalo v jejich řeči zákaz vstupu na diskotéku Tor 18. Ale Tajfun nepřišel sám, byli čtyři, a kdyby byl Rašíd sám, podloubila by se mu kolena a nic by si se svými protivníky nezačínal. Teď ale spoléhal na pomoc Osmana a Niaziho, prosit se o ně ale nechtěl. Nechtěl, aby to vypadalo, že má strach. Tomu bylo trapné. Tak co, Rašíde? Vyfešákoval se snad tanečky. Tajfun byl o hlavu vyšší než Rašíd, stál před ním jako kolos a odměřený se na Rašída usmíval. Nemluvíš jen tak s každým, co? Myslíš si, že seš něco lepšího? Jen proto, že teď lížeš Ábidovi prdel. Rašídova reakce byla příliš pomalá. Tajfunova pěst dopadla na jeho nos dřív, než stačil Rašíd vytáhnout nůž z kapsy. Osman a Niazi chtěli Tajfuna zarazit, ale jeho klika držela oba tak dobře v šachu, že Rašíd padl bezmocně na zem a nikdo ho nemohl před tvrdými kopanci protivníka ochránit. Za 10 minut Schönberští utekli. Rašídovi nové boty byly fuč, kalhoty měl zašpiněné pouličním marastem, u drahé bundy natržený rukáv. Rašíd vyskočil, všechno se v něm vařilo vzteky. Jako blázen se hnal za nepřítelem, řval a zuřil a ve tmě si nevšiml plotu, přes který tlupa utekla. Plnou silou do něho narazil, zřítil se a skončil na zadku. Zezadu slyšel smích. Lidé, co stáli ve frontě před klubem, celé představení sledovali a teď si z něho dělali legraci. Zuřivě bodal nožem mezi dlažebními kostkami, pořád dokola, až mu nůž sklouzl, a on si uřízl malíček na pravé ruce. Krev mu vystříkla do obličeje a on tu seděl jako skamenělý. Malíček se válel v blátě vedle něho. O bože, co mám dělat? O bože, můj prst je pryč! Můj prst je pryč, co mám teď dělat? Nemohl nic kloudného vymyslet. Levou ruku držel pod pravou a chytal krev, která mu na dlani tvořila rudou louži. Hodil do ní svůj prst a s náma ho vstal, aniž by si pomáhal rukama. Osman a Niazi ho popadli a zavolali sanitku. Něco takového za celou dlouhou dobu, co dělali vyhazovače, ještě nezažili. Ty vole, Rašíde, co blázníš? Ufiknul si z prsty, vole, co je to s tebou? Rašíd přemohl šok, až teď mu došlo, že necítí skoro žádnou bolest. Jen slabý tah v pravé ruce. Nos měl napuchlý, zaschlá krev mu ucpala nosní dírky. Přesto nic necítil. Tylidin způsobil, že byl proti bolesti imunní. Prý od této noci začal ten prostředek brát. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování. Günner Jasemin Balčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila
Jitka Zajícová.